vás zdravím, vítejte při našem dalším dílu na hru Tomb Raider. Jak si můžete pamatovat, tamhle ze zhrajíška někde, kde si jsme vystřelili ten SOS signál a dál pokračujeme asi udělat nějaký signál nebo co. Nevím přesně, co je v plánu. Ale tenhle ten fičák takhle dolů. Holka se s tím nemazlí. Tady bude určitě nějaký fight, si myslím. Vypadá to tady pěkně. Nevím, pěkně. Jak to popsat? Pěkně. Opuštěně zároveň. Ale zároveň je to tady takový... Je to tady takový, že by tady klidně mohl někdo bejt. Že jo, přeci jenom je tady palivo. Tak tady akorát je tam ten chudák. Tak vidím. Pěkný. Přesedlo. Ten bazar. Paráda. Válí po. Ale pořád mě strašně štve ten plakát, který byl někdy prostě poslední plakát, který vůbec nemůžu najít, kde je. Dělej, zdračka! To bouchne určitě. Si dej, jak kdyby se nechumelilo. Tak pěkný, tak jsme zavolili o pomoc. Ztroskotal tady další, nebo ztroskotali, asi bylo víc než jenom jeden pilot, jo. Další chudáci. Moc pěkný. The pilot. I have to get to him. Dobrý jam. Proč ne? Pojď. Ty jo, proč tě tam nevzala? Jsme tam mohli jít přes hrazu. A pojď zakřít si ještě. Pojď, vyřvem to. Je dál. A teď si to propadne určitě. Nebo ne? Otravuje zase blbeček. Ne! Ty žide. Tak ti dám. Už jsi zabil tady chudáka nevinného pilota, který nás mohl všechny dostat od tady tať. A ty jsi to celý zeslonil. To mě vůbec, ale vůbec nezajímá. Blbče. Tevůl.
Jo, my to vlastně můžeme už zapálit. A zdar. Pěkný pár součástí. Hele, ono se dá být nahoře. Zajímavý. Samrkem se. Tady bude určitě hodně součástek v této velký beně. 40. No, tak to je fakt hodně, no. To nedá se nahoru, ještě nedá, tak nic, tak nedá. Tak, jak jste si už mohli povšimnout, ta, jakože, hra se opravdu se to pěkně rozjíždí. Je to nějaký čtvrtý, pátý pár, tuším, asi jo. A opravdu už ta akce tady je prostě, je to znát, no, že opravdu je to, se to pomaličku, polehoučku rozjíždí. Mrkneme se, tohle bychom se mohli naučit. To by mohlo být zajímavý. Lovec. Já už nemám zkušenosti, no, tak to už tam nemá cenu vůbec nic hledat. Máme luk, bouchačku, tu si vylepšíme. To je pěkný. Krásně jsme vylepšili. Co tady? Za 169 tam asi těžko něco bude, co? Tak nic, tak musíme najít nějaké další součástky. Zvotravuje. It came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane. Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe. All right. On my way. You pěkný. Součástky další, no, zrovna když ho potřebujeme. 10, jo. No, tak to se přidali. Sátí. Aspoň 20. Vítání, bouchačku! Teď už to musí bejt. Jo, hele, další vlovička. To je dobrý. Jako co s tím, no. No, to holka teda musí být, tam má teda dobrou páru. Se moc nevychytal. Dělej, vystřel. Musí a musí prostě. Já chci ten šíp. Se dá někam jít. Asi ne. Tamhle ale, tamhle bednička. Tu chci. To musím mít. Šípy si vezmeme.
jsme vystříleli. Jdeme to. Pojďme dál. Pěkný, můžeme zase něco lepšit. Co pak máme tady tou pětničku a šípy? No, tak šíp už máme plno, tak vezmu aspoň tu pětničku, když už nic, že jo. Přece ji tady necháme, když jsme se... Pojď, no jo, to byl dobrý let. Tak, snad jsme tam vybrali všechno. A tady se dá někam jít. Tak to je asi všechno, kam se dá jít. That looks like a good spot to hook into. No. Tak to se, tak to půjdeme touhletou cestou. Tamhle vezmu akorát tu víčku rovnou. Proč bych ji tady nechával, že jo? Takhle dostanu aspoň nějaký ty... nějaký věci z toho. No. Pěkný. Tady se mrknem asi jenom šípy. Takovýhle dveře, jako věřím, že to může být strouchní velí nebo něco takového, jo. Ale jen takhle táhnout. O, holka trošku nakorbená. I'm really glad you moved. You and me both, girl. One moment they were fine, the next there was this storm that came out of nowhere. It's not your fault, Mara. I called them here, Roth. Find another way. Mayday, mayday, co-pilot Jessup of Air 1-7-7-8. Hello? Hello? Can you hear me? Yeah, badly hurt when I landed and need to put an aid. Is anyone there? Captain Jessup, do you read? I've deployed a smoke signal. Please damn it, he can't hear me. I have to get to him. No. His signal's just over there. We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam. I can't just leave him out there alone. I need to get to him. That's usual. Sometimes you've got to make sacrifices, Mara. You can't save everyone. I know about sacrifices. No, you know about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you. I can't choose to let him die, Ron. Takže jedu. Mrknem se, jestli... Vlastně jsme nabrali nějaký věcičky, že jo? Takže vylepšíme naší kulas, náš kulas, takhle. To je moc, tohle to taky. Kadence, myslím, že ho berem. Tak a zase jdeme dál. Děda sedí, bude sedět, čumět, nic nedělá. Mám poš. Tak, kam to tamhle to je. Nalezených součástek luk? To je, mě zajímalo, co to je teda. Má tam něco, ale tam se k tomu přestrojit asi nedostaneme. Tak snad to nikdo jiný neslyšel. Ty zas? Nějaký nalezený součástky? Ale co s tím? Asi to prostě potom nějak budeme vylepšovat ten luk. Jo. To
Jo, tak co to je? Hele, tady můžem tu. Zapálit, proč ne? Zapálíme. To není s tím, co tady dole, nemáte tady něco? Asi ne, co? Sáď. Hele, prozkoumáš něco. No tak tam, keška, jsem si ani nevšim. Pěkný. Ale já chci zapálit to toť. Sakra, a úplně, ale opravdu strašně moc mě z mě deptá to, že nevím. Že nevím, kde se, kde byl ten poslední plaka, nebo co to bylo. To já musím říct, že to mě opravdu, opravdu štve, že jsem to nenašel. Tak, jenže my se potřebujeme dostat k Kurotoi, takže jdem k Kurotoi. Ježišmarja, to byla teda kamera teda. Taky pěkná večka. Tady, co si pamatuju, když jsem to hrál opravdu úplně prvně, tak tady tu v oblast jsem hodně prozkoumával kvůli těmhle těm sochám a tak. Jo, 4 rány vydrží. To snad není možný ani. Co tady? Tak se mrknem tady dá ještě cestou. Fuj, dobrý. Ale tak tady už jsme šli vlastně jednou. No jo. Tady jsme vlastně vycházeli, když jsme šli ze spoda, že jsme to vylejzali přece. No jo. Ale nevím, jestli jsem to vylejzal, no to je. A to je jedno, káčem tamhle zpátky. A procházíme to sem. Nějak to sem dáme. No. Pojď. Plakni to tam. Chyť se a jdeme dál. Mám to što vzít spodem někam. Nic, vezmem to radši tadyhle. Je to jistota. Hele. Je by zase nějaká další tajná chodbička. Asi jo. A, teď to křesadlo, to je paráda. Nemusíme se nikdy zdržovat, aby jsme zapálili pochodeň. Brál. Co bys si přát? A, mohla by ještě nám spadnout nějaká jiná bouchačka, něco lepšího, ale tak teďkon jsme někde nabrali ty plánky, že se vylepší ten luk a takovýhle, tak třeba to nějak půjde, nevím. Ale asi jo, asi to nějak musí, když se to ukazuje, že vlastně jsme sebrali, máme myslím 2 ze 2 u luku a 1 ze 3 u pušky, tak asi to chce čas. To je. Sakra. V síni poblíž. Tak sní to pěkně.
uzavřít. To se musím pochválit. No ale fičák tady mají slušný. To se jim musí nechat. Máme další. Kdyby za to mohlo být zase víc expo, že jo? A ne, nebo hodně a hodně součástek. A zase vezme jenom jednu. 250 součástek a 1250 zkušeností. Hele. No, pistoli ještě nějakou součást. Nebo na pistoli jsme něco našli. Voda. Ježíš, ten skůň, teda ty mě teď mám vyděsil, já jsem si úplně říkal, to, co tam teď stojí. To vypadá fakt dobře, ale tohle to se mi líbí. Nic, tak uvidíme, co to mám reálno. Vůbec chtěl pokračovat. Určitě tohle to. Lovec, tvář, dáme si lovec. Tohle to, ne, nemáme. Další zaměřování, to se bude hodit určitě. Pěkný. Takže tohleto, teda ten luk. Jo, ten luk vypadá už dobře teď, no jo. Pěkný, tak to máme. Ale mám zbylo nějak 150, no tak to asi na nic nedá, ale co vám mrknem se. Prostě 3 kila, tak nic. No, bohužel chybí nám kousíček, takže my to vezmeme zpátky. Myslím si, že akorát nám čas na tenhle ten díl vydá. Že najdeme pilota, nebo doufám, že ho najdeme. Prozkoumáme ještě tady tu část venku potom, tady jsme 1250 expů dostali, což je opravdu luxusní, musím říct. Ještě nějaký knížky, se kterými se šolícháme 25, že jo. Paráda, aspoň že tak. A teď jsem si tak vzpomněl, jak mě to napsalo s tou mapou. Určitě, když jste to hráli a tak, tak víte, že ta možnost toho rychlého přesunu, že nechci to používat kvůli tomu, že vlastně, že postupujeme tou hrou, tak se mi to nechce používat nějaké rychlé cestování, třeba bychom něco náhodou by se mohlo přeskočit, nechci o tohleto přijít, to překvápko. Tamhle. To jsem nechtěl, já jsem to chtěl zapíchnout sem. To nejde. Tak teď tamhle. To jsem nechtěl. Tak asi jump goal. Dobrý. Sice holka teda trošku upadla, ale dávej se horší věci. Další troška. Fuj, už jsem zase málo hrtěl. Pěkný. Takže to bychom byli tady. Hele.
Pěkný to z knížka, ale číst se mi opravdu nechce zrovna. To nikdy se mi nechce číst, nevadí. Tak, ale já potřebuju tamhle nahoru. Takže, co teď? Nějak si tady uděláme cestičku z těch lán, protože tamhle se chci dostat prostě. Tohle je náboj. Takže. Fuj. Truhlička. Pěkný. Takže takhle. On to přijde sem. Tak raz pojď na to. No, přesně takhle. No tak s těma lanama bychom to měli mít tak nějak propletlý. Že bychom se už měli dostat téměř kamkoliv si myslím. Další knížička, na takovém úplně podlahlém místě, to jsem někdo jako dal asi jen tak zhecu tu knížku, nebo já fakt nevím. Teďkon. Ne. Ale jo, mělo by to jít tady tudy. Nebo bejt. Tady tudy. Tam ze zhora tam už by nic být nemělo. Jasně. Vejška jako kráva. Dělej, polis. Do týzvy, jak má po ramenách. Nepříjemná to věcička. Captain Jessup! Zapálím. A to všechno hoří. Teď jenom třeba potom se nějak setmí nebo něco. Bude to líbí vidět všechno. Hele, tamhle dole toho je, ale ještě. Asi až díl se tam dostanem. Zase jsem se umáčknul, sakra. Ale teda opravdu štve mě ten podělaný plakát, který jsme tam někde nechali. Tak tuhle to si zapálit. Hey Lara, Rob told us about the plane. Don't worry, there's gotta be another way off this rock, right? I hope so. Any sign of Sam? We tracked her to some old Japanese palace. I don't like the sound of that. Hey, don't worry, she's probably just sightseeing. You're a terrible liar, Alex. You have to be careful in there. Good luck. Tady toho je. Mrknu se na druhou stranu, ať tam něco nenecháme. To asi jo, to jsme jenom uběhli, tamhle byla nějaká díra, ale tu se asi jít nedá. No, tak ne, tak akorát světlo se tam nějak blbě zašprclo, že jsem si, že tam je nějaká díra. A to se mi líbí. Ty ruiny vypadají zajímavě. To je jasně, že jo. Přece jen tohleto. Je to opravdu pěkně udělaný.
jak to do toho, jak to potom do sebe bude zapadat, to uvidíte, protože je to opravdu strašná senzace, strašně se mi to líbilo. Jsem teda musím říct takový typ hráče, který moc nechce přijímat nějaký nový hry, když prostě má drtí nějaký starší, že jo. Ale tohle to musím říct, co se mě opravdu hrozně líbilo. Vlastně tady ta japonská kultura, vlastně tyhle ty paláce, co jsou umístění takhle v těch horách. Fakt se mi to strašně líbilo. Ale tohleto proskoumání další části si necháme na příští díl. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Dostali jsme se dál, sice jo, dovolili jsme si o pomoc, ale jak to dopadlo, že jo. Takže tady na tom ostrově asi zůstaneme díl, než se předpokládalo. A já se na vás těším příští díle, takže mějte se.